Takže zdali tady Rony a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se chystáme jít tady se Sapčou a s Kerry do baráku, ve kterém 4 roky nikdo nebyl, tak bude to zajímavý. Tak jdeme na to. Tam se asi něco to, ne? Jo, oni tam asi krasy, vole. Piču, jdi dohání. Ale jdi tam, vole, komařili. Balové tady byli. Tady Jo, dobrý, taky vás miluju. No, takže tady to bylo. Tam už tady byli kanibalové města, že jo? Jasně. Tady byly, to byla nějaká pro prasata. Ale už mi to tam pak netáhne. Tady měli nějaký prasata. A tam je barák. Ej, já jdu dovnitř. Můžeš popsat, jako co to tady je? Tady jsou nějaký kamna, ty jsem vůbec neviděla včera. Tady byl asi nějaký barák, kde věřili lidi. No vole, hej. Ty pičo. Tady byly kamna. Hej, tady byl asi, co to je vana nebo žolapko, je kurva, ne? Ne, na prase, tady je rukavica. Posvíť semka. Hej, tam jsou okna. Hej, vemem dom, okna, berem dom. Máme málo oken. Počkej, já se ještě podívám sem. Pojď to točit. Jo, do toho. Říká, to byly vole kanibalové, já semka nejdu, vole. Pičo, fuj. Tam radši šáhnem budu, nebo že tam ještě něco sežere, vole. Jo, no. Je takový kurva 4 roky starý a já tam budu šáhat, ne? To je deal, vole. Pičo, tak 5. To je o hodně deal. Tak 10. Tady ten barák už je opuštěný mega dlouho, že na ty? Jo, tak 10 let. Fakt? Ty pičo, Jestli no. ne deal možná. A tak tady ještě někdo bydlel. Tady třeba bydlel obora. ten. On tam chodíval spát, ne? Jako Obora. Obora, no. Spát, kurva, už se posrala. Kdyby jsme ho tu našli zpátky. No, takže to jsme vyšli z nějaké pracovny a teďka se jdeme podívat do toho králíčáku. Jsem tě neuslyšel, tady ty jsi otočená. Tady jsou králíčáky. A Mikina. Hej, tady je Bunda a Mikina. Hej, oni tady pořád jsou. Ne, to Tak ne, kdyby to zmizelo, tak bych se posrala. to není Mikina. Je to Mikina. To je Mikina. Kolké jsem pata Tam sám bydleli prasata. Co to tam je? Jaký papíry, ne? Jaký papíry? Nešahy na tohle. Neboj. Čem se vole nebojí, kurva. Já se bojím těch pavouků. Já taky. Těch pavučin. Ty pičku, ta pavučina. Pičo, proč si myslíš, že jsem to asi toto? Ale Sabo, vidíš tu pičovinu. Pavučinu, Tam je čůta. Čum na tu pavučinu, tam vzadu. Tam to úplně, ty to nevidíš? To je vole bydlí, ne, já tady nebudu, tady jsou vole nějaký tarantule. Jo, no. Druhý prase nějaký. Tak to jsem byla asi já, těšila mě. Ty vole. Dovnitř. Do jaké prasy? Dovnitř, no. Jo, do tam toho, jo. Myslíš, že tam byl balkon, nebo bývají, ne, já bych řekla, že to je, že tam házeli to seno, ne? Jo, no. Jo, no. Jak se to tam házelo, tady byla pracující. Ještě funkční, ale ze dřeva. To by kamene. A my to taky máme přednat, že to ve škole. No, nevím. Víš, žárovka? Já na to šáhat rukama nebudu. Však ne. To chce rukavice. Fuj. Ty vole. Ještě něco chytá. Takový stoletý prach. Krabice, já se podívám dovnitř. Ty tarantule z toho vylezou. Nic tam není. Kanínky. My vedle. Ještě tam. Jo, Tady tam někdo, jsou ty ale místnosti. tam někdo ještě tady spal, jakože. Já bych řekla, že Nebo, je se sandwich, to že tady jsou flašky. To ne, jo, to jsou kachličky. Já jsem si včera myslela, když jsme tady byli, já jsem si myslela, že to jsou nějaký notesy nebo deníky. Ty vole, tak a kdyby tam bylo den první, den druhý, den poslední, něco mě sežralo. Ne, tady je ještě jedna. Ale tak to nic není. Tam je. Hajzl tady je. Čumáte? Já se bojím palačit. Ty vole, Ale není připojené. ty mříže. To je strašidelné. Hej, Půjdem pryč. nepalilo se tam něco? A Teď by se zavřeli. co je tady toto? To je lak. Ty vole. To je to jaká skládka. Teď si půjdem podívat do toho baráku. Ty vole. Tady je studna, co na to? Já jsem tam zkoušela včera házet ten, jakože jak je to hluboký. To je mega hluboké. Jo, vole, hej.
Ještě tam je, vidíš to dřevo? Jsem tam házela, jo? Zavřu okna, ať tam nikdo neleze. No. Já už tam nebudu, se bojím. Ty se nebojíš? Ani už ne. Pali mi do kovera. Ale ten mobil. Ruku? Že on to někde skával, protože to není ani vymalované. Jo, to není, no. Ty pavučiny to chytil. Nezavírej to. Jde zapalovat. To jsem si nevšiml. Když jde rozslávat. Víš, tak není luxus. Jdi. Jdem tam. Tam jsou schody nahoru. Hej jo. Pičo, hej, A jo. to jsou tajemné dveře. Hej, pičo, tam jsem To ještě nějakého nebyla. podsvětí. Hej jo, hej, nechoď tam. Ale to je docela... Jako, já tam nejdu. Víš, tak se podívej, co je nahoře, já to budu točit. Jdem, pojď. Co tam je? Ať se to nerupne. Já to takový, já tam budu. Z balkona skočím. To bylo auto. Dveře bouchy. To bylo auto. Jdeme, pojď. Pojď ale pryč. Jdeme. Počkejte na mě. Počkej na mě. Počkej na mě. Jo, oni mě hrozně. A kde jsou? Hej, tak počkej na mě. Mám zapnout světlo. Lžička. Počkej, ale tady byla ještě jedna žíčka. Kde je? Cože? Jo, tady je. Mám bobky, vole, 2 páry. Tady jsou jedny. No. A není tu někdo? Jak to víš? Třeba sem chodí spát? Ne, oborné bydlet tam. Pičo, tady jsou. To jedno okno otevřeli a že jsem kapel někdy mohli vlít normálně. Jo, no. Tady někdo byl telefon, Najdi. jeden pár, druhý pár. Stupek, voda.
vole. Já jsem si zapla ještě Freddyho. Ale proč jsem si zapla Freddyho, teď já to držím v ruce. Ty máš v mobilu? Freddyho. On to rozhodí, dělejte. Co rozhodit?